Marek Ďaloga střelcem rozhodujícího gólu. Marku, to vypadalo, jak jste se rozjel, že se zastavíte možná až někde venku za stadionem. Tak vyzeralo to tak, ale nechcel jsem vymýšlet a chcel jsem střílet a viděl jsem, že jako povyšel kusok, tak jsem to zkusil mezi nohy a vyšlo to. Tohle utkání asi nemohlo přinést něco zajímavějšího, než co nabídlo. Já si myslím, že ne, ale my jsme si ten extra bod si myslím dneska zasloužili, protože jsme hráli celkom dobře, ale prostě dostali jsme goly v oslabeních, ale to nás nezlomilo a ukázalo se síla mužstva a přesně na to, co jsme se připravovali, tak to aj tak bylo a věřím, že se odkopneme od toho a pojďme dále. První třetina velmi dobře sehraná, ta druhá, ten start, co se tam stalo, zaspali jste? Ne, že zaspali, tak zahrali aj oni dobré ty presilovky, prostě byli jsme vylučení a jsme se na to připravovali, no zahrali to dobré, ale klobuk dolů před celým mužstvom, že se nepodalo a prostě silné mužstva dokážu to zvrtnout a nám se to dneska podarilo a to zastavu, že na konci, když jsme prehrávali, dali gól len v presilovkách, my jsme to otočili, tak jsem strašně rád za to a musíme v tom pokračovat, lebo síla v tom mužstve je velká. Co se takhle děje na střídačce, když krátce před koncem inkasuje rozdílový gól, je tam ticho, každý si to řeší v sobě, nebo je někdo, kdo by to třeba strhnul, povzbudil? Tak my jste tam, my, co jsme jako starší, alebo tak, tak my se snažíme, ale prostě trenér to dneska držal na úzdě a odčera jsme se na to připravovali, ukazoval nám ráno video, že jako máme hrát a prostě aj za stavu 3-1, keď jsme prehrávali, tak nám vniesol takovou istotu a nádej nás držal a je to hlavně jeho robota prostě, že tam nás podržal, ale aj chlapci, starší, všetci, jsme si něco povedali k tomu a prostě to, ako jsme hráli, tak jsme verili tomu a vrátilo se nám to prostě. Pro vás to musí být velká úleva, že jste po té sérii 5 utkání prohraných konečně zabrali. Tak my jsme ty zápasy někde nehráli vůbec zle, len prostě my jsme nedávali góly a bez gólov se vyhrát nedá, dostali jsme a ale verím, že toto nás nakopne a zomkne, lebo toto bylo taký zápas hore dole a verím, že pojeme ďalej.